Bruce Lee byl skutečnou legendou v pravém slova smyslu. Tento mistr bojových umění zasáhl srdce i mysl milionů lidí po celém světě, ať už svými velkolepými bojovými scénami nebo klidem svých filozofických úvah. Do své smrti v roce 1973 si Bruce vybudoval odkaz, který přetrval čas, přestože mu bylo pouhých 32 let. Mnozí z nás tehdy ještě nebyli na světě, přesto si slavného bojovníka a filmovou hvězdu dobře pamatujeme. Ačkoliv Bruce disponoval mnoha talenty a schopnostmi, není pochyb o tom, že jeho největší předností byla mistrovská znalost bojových umění. Byl natolik působivý, že si mnozí mysleli, že může být nadlidský, a v tomto materiálu představíme několik důkazů, které mohou tato tvrzení podpořit. Podívejme se na 10 důkazů, že Bruce Lee byl nadlidský. Dragon Flag. Bruce Lee se na vrchol světa bojových umění nedostal náhodou. Už v dětství věděl, že se narodil jako velký bojovník a téměř každý okamžik svého života věnoval zdokonalování svých schopností, aby byl nejlepší. Pokud máš zkušenosti s bojovými sporty, víš, že musíš být ve vynikající fyzické kondici. Jinak je velká pravděpodobnost, že skončíš na zemi hned po vstupu do arény. Bruce byl však ke svému umění natolik oddaný, že se z něj stala téměř posedlost. Podle jeho manželky trávil veškerý volný čas a prakticky každou hodinu dne tréninkem. Tak disciplinovaný a soustředěný byl. Bruce kladl zvláštní důraz na svaly středu těla, tedy břišní a hrudní svaly. Věřil, že tato část těla se podílí téměř na každém pohybu a bojové technice a proto jí věnoval ještě více času. Protože však byl člověkem předurčeným k velkým věcem, nespokojil se s běžnými cviky. Vytvořil si vlastní cvičení, které nazval Dragon Flag. Při tomto cviku si Bruce lehl na lavici a zvedl celé tělo, přičemž se opíral pouze o ramena. Poté držel tuto pozici několik minut a vědomě zvedal a následně spouštěl své tělo zpět. Dnes je Dragon Flag základním cvikem v mnoha programech bojových umění a fitness, i když jen málo kdo jej dokáže provést tak působivě jako Bruce Lee. Bruce chytal zrnka rýže hůlkami. Ačkoliv je fyzická vytrvalost pro každého bojovníka nezbytná, trénink instinktů je stejně důležitý. Z nich jsou pak nejcennější reflexy. Schopnost rychle myslet a reagovat na změny v okolí nám může v boji zachránit život, zejména v kritických okamžicích. Bruce si toho byl velmi dobře vědom a své reflexy trénoval s posedlostí. Zatímco většina lidí používala tradiční metody, on zvolil neobvyklou cestu. Podle legendy vyhazoval do vzduchu zrnka rýže a během jejich letu je chytal hůlkami. Pokud si viděl klasický film Karate Kid z roku 1984, jistě si vzpomínáš na scénu, kdy pan Miyagi učí Daniela chytat mouchu hůlkami. Mnozí se domnívají, že film čerpal inspiraci z legendárních tréninků Bruce Leeho. Říká se, že byl skutečným mistrem tohoto cvičení a že se mu téměř vždy podařilo chytit vyhozená zrnka rýže. Ačkoliv neexistují žádné videozáznamy, vzhledem k Bruceově oddanosti je těžké o tom pochybovat. Bruce disponoval mimořádnou silou. Když pomyslíme na slovo nadlidský, první věcí, která nás napadne, je síla. Hrdinové příběhů dokážou neuvěřitelné věci, jako by to byla hračka. Pokud byl Bruce popisován jako nadlidský, je přirozené, že byl mnohem silnější než průměrný člověk. A v mnoha ohledech tomu tak skutečně bylo. Na první pohled bys o tom možná pochyboval, ale Bruce Lee to nesčetněkrát dokázal. Nebyl vyloženě nejmohutnější ani nejlépe vyrýsovaný muž a kvůli své relativně malé postavě bylo snadné jeho sílu podcenit. To by však byla velká chyba. Stačí se podívat na několik záběrů z jeho tréninků a hned je jasné, jak neuvěřitelně silný byl. Všimni si, jak pracoval s boxerskými pytly. Většina lidí na nich trénuje pomalu a kontrolovaně. Dokonce i ti dobře vycvičení. Bruce je však doslova ničil, jako by byli ze sýra. Říká se, že měl problémy s běžnými boxerskými pytly, protože je jednoduše prorážel a trhal na kusy a proto si po svém začal vyrábět vlastní. Je třeba poznamenat, že průměrný pytel váží přibližně 55 kg, zatímco Bruce trénoval s pytly těžšími než 135 kg, tedy téměř 3krát těžšími. A přesto je dokázal rozbít na kusy. Je tedy zcela jasné, že to nebyl člověk, od kterého bys chtěl dostat ránu. Neobvyklý přístup ke cvičení. Každý sportuje, někdo více,
Někdo méně, ale to je jiné téma. Mezi nejoblíbenější cviky patří kliky a siby. Dnes už ani nemusíš být bojovník, abys věděl, jak se provádějí. Jsou populární právě díky své účinnosti. Nevyžadují žádné speciální vybavení a přesto jsou dostatečně náročné na to, aby tělo pořádně zatížili. Každý z nás má svůj limit v tom, kolik kliků nebo schajbů dokáže udělat. Někteří zvládnou 50 v kuse, jiní sotva 10 a není na tom vůbec nic špatného. Bruce však byl na úplně jiné úrovni. Pokud si ty zvládl tolik kliků, kolik ti bylo pohodlné, Bruce bez únavy udělal dvojnásobek. Jednou ho dokonce testovali, aby zjistili, kolik kliků dokáže udělat, a on ve svém jedinečném stylu posunul laťku ještě výš. Dělal kliky jednou rukou, přičemž se opíral pouze o 2 prsty, palec a ukazováček. I tak dokázal udělat 200 kliků a tím to neskončilo. Vyzkoušel také variantu pouze na 2 palcích a zvládl více než 100 opakování. U klasických kliků na obou rukou se pak říká, že dokázal udělat přes 1500 kliků v jedné sérii bez přestávky. Byl to skutečný stroj a rozhodně bys s ním nechtěl soutěžit v posilovně. Bruce začal svůj život jako bojovník bojových umění a stejně jako mnozí v té době věnoval většinu svého času zdokonalování svých schopností. Když ho tedy oslovil Hollywood, už patřil mezi nejslavnější bojovníky na světě. Je tu však jeden zajímavý detail. Do filmového průmyslu se málem vůbec nedostal. Tehdejší filmová technologie byla ještě v plenkách a kamery nedokázaly sledovat Bruceovy pohyby. Byl tak rychlý, že to pro režiséry představovalo vážný problém při natáčení. V roce 1966 získal Bruce jednu ze svých nejdůležitějších televizních rolí v seriálu The Green Hornet, superhrdinské produkci, která se sice dočkala pouze jedné série, ale v níž byl bez pochyby největší hvězdou. Natáčení však bylo obrovskou výzvou, protože kamery nedokázaly jeho pohyby zaznamenat v reálném čase. Na rozdíl od dnešních kamer, které dokážou snímat až 240 snímků za sekundu, zvládala většina kamer v 60. a 70. letech sotva 24 snímků za sekundu. To znamenalo, že mnoho Bruceových bojových scén nebylo možné na film zachytit věrně. Bruce dokázal provést 9 až 16 kopů během jediné sekundy, což tehdejší technika nedokázala zaznamenat. Producenti seriálu The Green Hornet uvedli, že mnoho záběrů vypadalo tak, jako by Bruce stál nehybně, zatímco jeho protivníci jeden po druhém padali k zemi. Ve skutečnosti byl prostě příliš rychlý na to, aby ho kamera zachytila. Nakonec byli režiséři nuceni ho požádat, aby své pohyby zpomalil, aby diváci dokázali sledovat dění na obrazovce. Jednopalcový úder. Svět bojových umění je plný efektních ukázek. Někteří bojovníci rozbíjejí betonové desky, jako by byly z plastu, nebo skáčou do takových výšek, jako by visely na neviditelných lanech. Přesto se jen málo demonstrací stalo tak slavnými jako jednopalcový úder Bruce Leeho. Jak už název napovídá, tato technika spočívala v tom, že Bruce udeřil cíl ze vzdálenosti pouhých několika centimetrů, přičemž zásah protivníka odmrštil dozadu. Tento úder se stal skutečnou legendou popkultury a byl zmíněn dokonce i v kultovním filmu Kill Bill. Přestože udeřil ze vzdálenosti jediného palce, síla úderu dokázala protivníka odhodit až 5 metrů. Navíc byl úder dostatečně silný na to, aby protivníka okamžitě vyřadil z boje. Podle jednoho výzkumníka ze Stanfordovy univerzity urazila Bruceova pěst tuto krátkou vzdálenost během několika tisícin sekundy. Tajemství však spočívalo v tom, že úder nebyl veden pouze paží. Bruce zahajoval pohyb od nohou, rychlým a explozivním propnutím kolen, které zrychlilo boky, posunulo rameno vpřed a vystřelilo paži. Loket se náhle napnul a nakonec zapojil i zápěstí, aby těsně před nárazem zvýšil rychlost. Když tedy udeřil, Bruce spojil sílu největších svalových skupin těla do jediného úderu. Odhaduje se, že síla jednopalcového úderu se téměř rovnala účinku autonehody při rychlosti okolo 50 km za hodinu. Není divu, že jeho protivníci byli okamžitě odmrštěni a po několik minut nebyli schopni pokračovat v boji. Bruceovy kopy doslova vymršťovaly lidi do vzduchu. Byl odhodlaný využít každou svou zbraň. Stejně ničivý byl i nohama. Říká se, že jedním z jeho nejcennějších majetků byl tréninkový štít, který neustále používal k nácviku kopů. Nosil ho všude s sebou a často žádal ostatní, aby mu jej drželi, aby mohli na vlastní kůži vyzkoušet, jaké to je čelit jeho síle.
Jeho síla byla taková, že lidé doslova létali vzduchem. Míra síly vložené do úderů se mohla lišit, ale podle svědků dokázal Bruce kopat a udeřit tak tvrdě, že byli lidé skutečně vymrštěni do vzduchu. Bleskově rychlý kouzelnický trik. Všichni máme rádi kouzelnický trik, který nás přiměje přemýšlet a uvěřit v nemožné. Bruce, který si nikdy nenechal ujít příležitost ohromit lidi, také rád předváděl jeden malý trik. Ten však znovu dokazoval, jak nadlidské měl reflexy. Všichni známe klasický trik, kdy kouzelník vytáhne minci za tvým uchem, ale Bruce to posunul na úplně jinou úroveň. Položil ti minci do dlaně a požádal tě, abys natáhl ruku. Tvým úkolem bylo okamžitě sevřít pěst, jakmile bys spozoroval jakýkoliv jeho pohyb, aby ti nemohl minci vzít. Zní to jednoduše, ale pravda je taková, že Bruce byl natolik rychlý, že se to nikomu nepodařilo. Pokaždé dokázal minci sebrat dřív, než se pěst zavřela. To znovu dokazovalo jeho neuvěřitelnou rychlost. A aby to bylo ještě obtížnější, přišel s tím, že minci nejen vezme, ale vymění ji za úplně jinou. A to vše dříve, než si stihl zavřít dlaň. Představ si, co by se stalo, kdyby se Bruce Lee místo bojových umění stal kapsářem. Pravděpodobně by zbohatl. Bylo nemožné Bruce Leeho zasáhnout. Jeho bojové schopnosti se rychle staly zřejmými, ale z nějakého důvodu se o tom mnoho lidí stále potřebovalo přesvědčit. Ačkoliv už byl v 60. letech světově známým jménem, Bruce byl často vyzýván k pouličním soubojům. Někteří se chtěli přesvědčit na vlastní oči, jiní, kdo ví, možná si od něj prostě chtěli nechat dát ránu. Většinou tyto výzvy ignoroval, ale byly situace, kdy musel ukázat, jak dobrý opravdu byl a jak neuvěřitelné měl reakce. Při natáčení filmu Enter the Dragon byl Bruce vyzván k souboji a on výzvu přijal. Vyhnul se každému úderu, protivníka srazil na zem a poté jej jedním chvatem přitiskl ke zdi. Když bylo po všem, Bruce mu velkoryse poskytl ještě krátkou lekci boje. Porazit někoho a pak mu vysvětlit, jak si to udělal. To je skutečný význam neporazitelnosti. Jednou dlaní někomu vykloubil rameno. Dosud jsme mluvili o Bruceových neuvěřitelných výkonech a o tom, že jeho tělo neodráželo jeho skutečnou sílu. Pokud by však měl někdo stále pochybnosti, zde je další důkaz. Ačkoliv byl mnohem silnější než většina lidí a ke svým tréninkům potřeboval speciální vybavení, občas se přesto musel postavit skutečným lidem. Nevím, koho by při zdravém rozumu napadlo, že je dobrý nápad pustit se do boje s Brucem Leem, ale v 60. letech se zřejmě našlo dost takových odvážlivců. Říká se, že při jednom takovém tréninku Bruce někomu vykloubil ruku a nešlo o ledaskoho. S největší pravděpodobností šlo o dobře vycvičeného bojovníka, který si myslel, že má šanci proti těm nejlepším. Bruce mu však zcela vykloubil rameno. Podle vyprávění byl Bruce sám překvapen, když ho po incidentu volali k odpovědnosti. Podle jeho slov to ani nebyl silný úder. To, co mnozí považovali za ránu, bylo ve skutečnosti jen jednoduché, lehké plácnutí dlaní. Opět je z toho jasné ponaučení: nikdy nestůj v cestě úderu Bruce Leeho. Shrnutí. Při pohledu na všechny tyto výkony je snadné pochopit, proč ho mnozí považují za největšího mistra bojových umění všech dob. Možná skutečným důvodem, proč byl v boji tak výjimečný, bylo to, že jednoduše nebyl obyčejným člověkem. Nevím, proč se tolik lidí odvážilo mu postavit, ale alespoň se stali živými důkazy toho, že Bruce byl polobohem, který kráčel mezi námi. Který z jeho výkonů tě ohromil nejvíce? Napiš to do komentářů. Ty